Ahojšiňa, ahojšiňi, jsme tady na Let's Fishing. Yeah. A jdeme tady nakupovat. Vidíte, trochu jsem pokročil. Yeah. Přesně tak. Pokročil jsem. Jsem na 21. úrovni. Do or die. To jsem zaspíval pěkně mimo teď. No jak vidíte, jsou na 21. úrovni, nahodíme síť. I když tahle ta síť je pěkně nahnu a vypotřebuju. A jo, já vyberu sítě. Tady jsme to vybrali. Půjdeme do Asie. Přejít. Tady mapu ani, tam ani nemáme. Síť, co tady? Přejít. Tady taky nemáme síť. Půjdeme do Evropy. Máme síť tady. Máme, vyberem. Co jsme chytli? Pstruh, potoční, karas, kapr, lipan, candát. Wow. Dosáhl si nové úrovně sítě. To rád slyším. Tak tam hodíme další. Vybereme všechny sítě. Naházel jsem jich asi 15. Ježíš, tu jsem se hodil teď. Teda to se tady takhle blbě přehazuje mezi těma. Ty dá se nám sít nebo ne? Jo, vytáhneme ju ven. Jelec tloušť, ale ten je lehký. Já mám totiž to, jelec tloušť mám tady chytar do úkolu. To je treska, pstruh, okouník mořský a tady je jelec tloušť. Ale to si splním až potom. Teď vybereme ty sítě, protože máme do úkolu, hned tam dáme další, ještě můžeme dvě, pak budu muset koupit nějaký lepší sítě, protože tady tyhle ty jsou na hovno, ty jsou úplně ty nejlehčí. Jak vidíte, na vrchu nám vždycky přibude, když tu síť vyberu, jo, máme 272842 a něco mě tam přibylo. Dosal si nové úrovně prahu výkonnosti Toustolobik a zelené údolí a skalní ostrůvek a krajina jeseteru. To jsme chytli nějakou rybičku, kterou jsem předtím ještě asi nechytl. Nasadili jsme sítě v Africe? Nasadili. Oh. Tady jsme toho chytli trošku víc, protože byla lepší síť. Laguna, Afrika, laguna. Výborně. Se sítí se dělají dokonale ty achievementy, s kterýma máte problém. Třeba chytit nějaký raky nebo tak. Ale to je za 15 hodin. Co tady? Tady to můžeme vytáhnout. Sumeček žraločí. Tady nám to nedalo ani žádný achievementy. Tady až za 15 hodin, jo? Vole. Tak za 15 hodin. Co tady? Taky za 15 hodin. No nic, půjdeme nakoupit tady. Tady můžeme rovnou začít chytat. Podíváme se ještě tady na profil. Jo, talenty jsem zvolil. Kolik stojí? 75 bodů. Talenty jsem zvolil tady zručnost a kvůli zlatu, že jo? Protože tady ten talent stojí 100 těch bodů. A ty body, co jsou tady za ty úkoly, těch 15, tak to je ono. Můžete získat 45 bodů denně, mám takový dojem. A kde tady? A máte na výběr 3 ty možnosti, já už ani nevím, jaký jsou ty další, ale nevím, už se tam asi nedostanu zpátky. Ale mám tady ten zručnost, to je kvůli tomu zlatu, a pak tady jsou o maximální hmotnost, maximální zkušenosti, rychlost toho vytahování těch ryb ven, takže prostě zručnost jsem zvolil a jdu teď nejvíc do toho více minci za rybu. A to mám 20% za rybu a teď je tady pokračování ještě na ty talenty, že jo, takhle to můžu rozkliknout a jeden po jednom to zvětšovat. Tady mám 5%, 7%, 10%. Teď mě to stojí o dalších 15% za 75, takže budu muset splnit ty úkoly, co tam vidíte. A tak. Pak tady mám úspěchy, ale to jsou normální talenty, poháry, že jo, to je za ty odměny, tady nějaký trofeje, ty už jsem zas tak nedával, ty trofeje. Tady jsou statistiky lovišť, tam jsem s tím trošku hejbnul. Statistiky ryb, nejtěžší rybu jsem chytil štiku, 20,5 kg, takže paráda. A teď to doufám, línářička. Jo, tam jsem farmil těch 278 000, hned vám ukážu kde. To je Evropa,
a na Líní říčce, to je kde? Tady. Na Líní říčce a měl jsem spinningový prut na 13 kilo. Na 13 kilo a takhle jsem si tady farmil 278 tisíc. Postupně jsem plnil ty úkoly, že jo? Postupně jsem plnil úkoly, takhle jsem si to tahal a pohodička, takhle jsem po těch penězách, takhle. Oni tady totiž jdou chytat jeseteři a ten jeden jeseter stojí, třeba ho teď chytnu, podíváme se. Ten jeden jeseter stojí 800 třeba, takže to lítá rychle ty prachy. A pak tady ještě na tu mušku můžeme chytnout bílýho sunca a ten se prodává za 3000, takže to je skoro jak úkol, když toho sunca chytnete třeba jednou z 15 ryb, teď jsem chytil 2 sunce po sobě, to nevadí. Mám tady třpitku na hmyz, že jo, 1,5 až 13 kilo, tady mám vlasec na 15, spinningovej na 13 a normální vlasec, ale teď půjdeme nakoupit, aby jsme mohli do toho moře. Tak statistika lovišť, kde jsou moře? Půjdeme do nějakého moře. New York? Jo, tam není moře. Skalní ostrůvek, tam se můžeme dostat jenom za loď. Tady na 31. úrovni. Zambezi, zimní jezírko, to je na povolenku. My chceme jít na moře. Krajina jeseteru, laguna. Můžeme jít do laguny? Výborně. Půjdeme do laguny, jsme tam a potřebujeme, tady vidíte mořský prut, takže my půjdeme do obchodu. Tady na vrchu, jo, tady jsou na vrchu ty spinningy, jo, tady překlikneme na spinning, tady máme ty spinningové navijáky, jo. Já mám tady ten za těch 60 tisíc do těch 13 kilo. No ale teď potřebujeme koupit ten mořský, jo. Tady mořský navijáky, tak jsme na prutech, mořské rybářství, jo. Klikneme tady na mořský prut, to je 200 tisíc, tak klikneme na mořský prut. Koupíme naviják za 2500 na mořský naviják, který je 350 tisíc, to je moc, na to našetříme asi časem. Koupíme vlasec za 35 tisíc, to ty peníze mizí, jo. A potřebujeme se proklikat na třpitky na mořský, tady mořská třpitka 1 až 20 kg, tak koupíme třpitku a potřebujeme kupovat posilovač za 20 tisíc tady na mořský prut a to máme všechno, co potřebujeme teď. Takže zvolíme si prut, použít, zvolíme tady naviják, zvolíme vlasec, zvolíme třpitku a můžeme nahazovat. Ty brďo, to vypadá ostře. Chytneme něco, to jsem zvědavý, kolik to bude vážit. Ještě schválně tady použijeme speciální schopnosti na vrchu aktivovat bonus k síle. Vytáhneme udicu. To je ono. Jo, bonus k síle a použijeme tady bonus k síle o 20% použít a použijeme tady zkušenosti, bonus ke zkušenostem, je to na 5 minut, tak pojď ty brďo, už máme první mořskou rybu, to jsem zvědavý, co to bude, ty brďo, za 4 litry, ty vole, za 18 kilo kanic vroubenatý, to je paráda, ještě tam máme dvojitý ty zkušenosti, takže a dvojitou tu sílu, takže vytáhneme o 20% těžší ryby. Už to neklikám na mezerníku, ale na myši, protože je to lepší, že jo? Ty brďo, úhořec mořský za 5000, hmotnost 22 kilo. Úžasný. Tady se ty prachy vydělávají trošku jinak, takže je to jasný. Ty brďo, nádherný. Je to jasný, prostě našetřete si na ty mořský, ty sračky a chytejte už jenom na mořu. Musíte si našetřit 265 tisíc, abyste to pokoupili všechno. No a pak to takhle naklikáme. Ukáž. Ty brďo, nový rekord, 24 kilo nosála. Za 5 tisíc, ty vole, tady ty prachy, to je jedna radost. To si našetřím za chviličku těch 350 tisíc na ten lepší naviják. Mezitím mě průbne bez tak level. Nádhera. Jak vidíte, taky jsem přidával přátelé, mějte otevřený ten chat a oni tam přijdou, oni tam píšou, že jo, přidejte si mě prosím a takové věci, takže to je úplně paráda, tam prostě to, takhle si s nima píšete a obchodujete,
A právě, že ty bonusy, co vidíte na vrchu, plus těch 20% na plus ty zkušenosti dvojnásobný nebo kolik tam jsou, tak to je všechno, tady, kurňa, to byla nějaká těžká ryba, to jsem nečekal, to bylo všechno přes ten chat, tam prostě napíšete, že jo, jestli by mě někdo nemohl poslat nějaký bonusy k síle, že jo, a ty brďo, liškoun obecný, uděláme trofej, je tam, nový rekord ryby, 28 kilo, 6200, a napíšete do chatu, že jo, tady už někdo psal, vyměníte, někdo beru směs na pstruhy, takže se mu možná měl napsat, že jo, a tady si takhle je přidáte všechny, že jo, pozvat, to už jsem dokonce pozval, a takhle prostě si to rozkliknete, dáte pozvat, že jo, oni vám to potvrdijou a tady vám přibydou ti přátelé, za ně pak dostáváte takový bonusy, protože zaměstnáte, to jsou tady tyhle ty úkoly, že jo, tak já vlastně dostávám úkoly od těch, co jsou nade mnou, tady můžu dostat 4000 zlata a 2500 zkušeností, ještě musím nahodit 3 sítě, tak když jsme u toho, jo, ještě mám ty bonusy, tak ještě 2 minuty budu chytat ryby, když jsme si zapli ty bonusy, protože 20% větší ryba, to se podepíše všude, když ona je těžší, tak ji prodáte za víc peněz, že jo. Nádhera, nádhera, to je jedna radost chytat na tom mořu, jedna radost. Protože tam jsem byl zvyklý akorát na rybu nejdražší tak za 600 a občas ten, ty vole, žralok. Občas ten, ten bílej sumec, toho jsem prodal tak za 3 litry. A to je tak všechno. Je tak všechno. To byl celý můj příjem, akorát jsem takhle spinningoval, jo. On vlastně mě někdo poučil na Facebooku, myslím Janko. Zdravím Janka, jestli se kouká. Ten mě poučil, že to není spinning, ale že to mám říkat česky, což je přívlač. Takže vydělal jsem si ty peníze přívlačem, je to výhoda, protože jak vidíte, nemusím kupovat absolutně žádný návnady, prostě si jenom takhle chytám rybičky a nic neřeším. Ty vole, ta byla těžká. Ta byla těžká. To bylo vidět, že tam mě hned, si to hned vytrhla zuby, že jsem to neukaučoval. Tak pojď. Tohle je taky nějaká těžší. Jak vidíte, vypl jsem si už zvuky. Můžu je jako zase zapnout, ale ono, když nějakou chvíli chytáte, tak ono vám to už leze na nervy. Tu nějak obecný. Bonus k síle končí. Nekonečný oceán. Dodatečná zkušenost vypršela. Podívám se, kolik to bylo. Dvakrát. Tady jsem dostal 4x na 15 minut dokonce. Tady mám rekordní jesetery atlantské, výborně, rekordní vizi a rekordní dunkleot susi, taky dobrý. Zkušenosti potřebuji 116 000 na level 22, takže to už přibývá trošku pomalejš. Koupíme si tu síť, to je tady mořské, návazce a sítě. A máme tady síť za 13 000, síť do 45 kg. A tu si koupíme dvoje, protože ty úkoly na ty sítě budou asi furt. Použijem síť. Ano, tam na 8 hodin. Ještě udám jinam. Tady jsem vlastně můžu nahodit síť, ne? Nebo tady jsem to všude naházel? Ne. Tady dáme tady tu trapnou. Všude naházíme ty sítě. Tady je ta trapná, tak půjdeme do Severní Ameriky. Tady je to taky naházený. Do Afriky jsem to taky nahodil už. Jo, tady jsem byl. Austrálie. Tady je taky nahozená síť. Hele, co je tady? Jo, tady je mořský postup. Potřebuji nahodit ještě jednu síť někam.
Jižní Afrika. Ty vole, tady už jsem asi byl. Ne, nebyl. Parana. Je tam. Dostali jsme 4000 zlata, 2500 zkušeností, děkujem. Zkusíme si tady chvíli zachytat. Moment, tady. Morské pruty. Na tomto lovišti můžeš používat pouze vybavení pro lov splavkové a spinningové. A kdeže to jsme? Afrika. A jak se to jmenuje? Laguna. Tak se podíváme, co je v laguně za ryby. Statistika lovišť. Kde seš, kámo? Tady, ne, to je Amazonka. Ty vole, kde je laguna? Dělá si to ze mě prdel. Kde seš, laguno? Ty vole. Zambezi, Bajkal, ale to už jsou na vrchu. Tady už jsou na úplně na vrchní stránce. Ty vole, co to? A jo, já nejsou totiž, já jsem v Amazonce. Já jsem kokot. Tak jdem na Amazonku. Tu jsme tady teda, ty vole, kde jsem vzal lagunu? A kde je zase ta Amazonka? Já jsem to tady. Laipan, na co berou? Jo, na woblery. Tak to jo. Jenže na to nemám teď koupenou udicu, na to musím vydělat a koupit si spinningovou udicu za 350 tisíc do 22 kilo. A koupit si novej navíjak za... Ty vole, to je 350 tisíc. Urychluje vytažení ryby o 10%. Jo no. Pak vlastně ten mám nejlepší za těch 13. A třpitky mám, myslím, taky nakoupený tady tu nejlepší za 3000. Další. A jo, za 10 000 tady můžu koupit ještě. Ta je do 22 kilo. No a tohle to je ode mě asi všechno. A tady budu, kde jsem to lovil? Jo, tady jsou teď. Tady v Africe jsem lovil. Tady jsem lovil na mořský prut. Jedna radost. Jo, tady... Okouník mořský, a kde ho mám jako chytat? Fjord a azurový, tam asi těžko. A tady asi taky těžko. Takže okouník mořský tam se nedostanu, protože na to potřebuji povolenku. Tak to zapnu, ať mě těch 6 hodin uteče. A dostanu za to jiný úkol. Tady je jelec tloušť. Ten mám nachytat větší než 3,5 kg a ten se chytá malé jezírko, Matějova strouha a zelené údolí. To je tady. Matějova strouha. A nebo malé jezírko. Já půjdu asi tady sem. Ty vole. Dáme spinning, dáme si ten to nejlepší. Schválně zkusíme, jestli nám něco zabere. Tady si ani nebudu muset. Lipan. Jenže já nepotřebuji lipan. Já potřebuju jelec tloušť. Potřebuji chytit 10. Větší než 3,5 kg. To si děláš prdel, vole. Tady budu chytat sami lipany teď pro změnu. Jenže já potřebuji 10 jelec tloušť. Hele, je tam. Jo, a přičetlo se nám to. Takže budu chytat tady. To byl na třetí pokus. Jelec jesen. To nepotřebujeme. Potřebuji jelec tloušť. Tady nachytám na ty... Normálně bych chytal jako dál tam furt, jo, ale ty talenty jsou důležitý, abych vyskyloval ty talenty tam. To jsou trapné ceny za stovku, ty vole. Jelikož mám to nejlepší vybavení, takže nepotřebuji hlídat ten ukazatel. To prostě jenom držím. To můžu klikat přes mezerníka, přes escape. Abyste nahodili, tak
tak zmačknete mezerník, že jo, držíte ho furt. A když vám tohle vyběhne, smačknete escape. A nepotřebujete k tomu mít ruku na myši. A jenom takhle jedete furt non-stop, no life. Chytáte jelec tloušť, který mě absolutně nebere. Možná bych měl koupit tu lepší třpitku, aby mě brali jenom ty těžké ryby. To je spinning, třpitky. Potřebujeme tu nejtěžší třpit tady za 10 000. 2,5 až 22 kilo, to je ono, tu potřebujeme. Tak už změníme. Je tam a jedeme. A teď chci vidět jenom jelec tloušť. Je tam. To je vochcávka. Bože, to na to neberou. On je tak velký, že na to neberou ty menší ryby, ale koukám se. On je to asi stejně jedno, protože... Ne, pohoda, jelec tloušť další. Už mě chybí, už jich potřebuji jenom 7 a dostanu 15 bodů. Vypadá to, že okoun na to nevezme, ale okoun je taky těžký. Ten na to vezme, on akorát nemá teď, no to říkám, jsem ho přivolal blbečka. Tak. No a pak půjdu chytat ty pstruhy na ty talenty a pak půjdu na moře, vydělám si nějaký prachy a nakoupím si nejlepší vybavení, protože tam se ty prachy farmijou, jak jste viděli, jedna radost, tam za jednu rybu 7 000, takže až se dostanete na ten spinning, na udicu těch 13 kilo, tak prostě běžte tam na ten klidnou říčku a jebejte to jenom tam, tam prostě těch 270 000 za hodinu nafarmíte za 2 hodiny. Že jo, spolu s těma úkolama nahodíte sítě, to vám taky něco vydělá. A ty prachy tam nějak vyrobíte. Když si budete říkat furt o ty bonusy, tak ono to půjde samo. Když si dáte talenty do ty zručnosti a na ty goldy, tak to tam taky značně přidá na rychlosti. A to bude ode mě dneska všechno. Já si půjdu chytat na to moře a vydělám si miliardy. A v příštím díle se uvidíme, až budu chytat třeba kosatky. Nebo až našetřím taky několik strašně moc goldů a budu kupovat zase něco obrovského. Jo, taky musím poznamenat, že jsem jel už tady turnaj. Hele, můžem. Mořská. Dáme spinning. Zúčastnice. Výborně, jelec tloušť. To je úžasné. Dáme si tady bonus. Na o 20% větší rybu. A rekordní esetery. Rekordní vizi. Rekordní, ne. Jenom o sílu o 20% větší ryby. Jelec tloušť. Hele, úkol už máme splněný. Jsem na 4. místě v turnaji. To mě nezastaví k tomu, abych byl první. Já tě dostanu. Těch o 20% mám, o 20% větší ryby, to mám, pojď, 4,30. Jsem na 3. místě v turnaji, potřebuji ještě 0,7 kg, abych, pojď, jsem schytl skoro stejného, abych se dostal na 1. místo v turnaji. Já to zvládnu, oni už všichni spijou. Na kouna seru, ty vole. Oni už všichni teď spijou, takže já tady budu takhle chytat. Podívám se, za jak dlouho. Jasn, pojď! A kruci, 4,5 kila. Vidíme, jsme na 3. místě, mám 4,5 kila, tady nějací frajeři chytli 5-kilovýho, ty vole. A ten turnaj končí za 2 hodiny, tak doufám, že za ty 2 hodiny nikdo lepšího jelec tloušť nechytne. Budu aspoň na 3. místě, ještě jsem žádný turnaj nevyhrál. Pojď, ty vole, 4,5 kila, já to dám na těch 5 kilo. Ono taky, kdybych měl víc talentů, tak tady v těch talentech, kde je, tam je právě, že i v té zručnosti, tady talenty, je tady, tento talent zvyšuje o 3% na maximální hmotnost mořských ryb, tady je sladkovodních ryb a to nejsou jenom ty 3%, to jsou 3% tady na vrchu a pak tady jsou
ještě ty malý talenty, jo, a to je o 0,5, o 1, o 1,5, o 2 a o 3. Takže víc jak o 10%, o nějakých 12%, nechce se mě teď počítat, si zvětším velikost těch ryb, a to je jako kdybych měl tady ten bonus furt na sobě, jo. Takže naprosto, naprosto paráda. No a takhle si já tady teď rybařím, že jo. Tak jo, tak se rozloučíme s Eminemem a s písničkou Survival. A já teda díky za odběr, za lajky, za nějaký hezký komentář pod video, na Facebook, na Google. A nezapomeňte sdílet, že jo, aby to měli všichni tady tohleto krásné video o rybaření. Jak jsem postoupil do mořského světa ryb. Tak se mějte krásně, ahoj a díky.